Bíl téma. Je to modrobílý vod jak živa. A tamhle máte i jakoby, kde to najdete. Můžete se podívat, kdo se zajímá. Mají tisíce, tisíce produktů zajímavých. Bíl téma. Tak pozor, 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 pozor. Proběhne zkouška. Pro ty, co vidí už dávno tady rozbitý sklo, obrovskou díru ve skle, tak věřte tomu, že tady rozbitý sklo neznamená nic, že by auto neprošlo technickou nebo že by vám policajti dali pokutu. Řeší se to tu na technický tak, že ten technik si tady dá A4-ku. Ráno jdu si pro nějaký vitamíny, protože jsem nějaký celý zaspalej, co vy, jak se cítíte? Máme zase slunce, tak je to super, prostě všechno. Všechno je hned hezčí, když svítí sluníčko. Za půl hodiny mám schůzku s jedním zákazníkem, takže frčím na tu schůzku a jdu si koupit nějaký magnézium. Co vy, kupujete si takový nějaký doplňky, protože já někdy se cítím po zimě hrozně vyfluslej. Není to, to není fakt možný, jak člověk se cítí. To není možný. Nějaký BMWčko teď za mnou zastavilo, ale natočím vám tady typický český auto. Octavia jezdí tady taky, pěkně zrezlá, teda koukám na, to není možný, jak je zrezlá, to není možný, jak je zrezlá. Ale jezdí, jezdí, Octavia jezdí hodně ještě tady a bylo to strašně populární auto, to není možný, jak je zrezlá, koukej, koukej, tyjo. A tady místo toho BMWčko elektrický, takže elektrický BMWčko na jedné straně, a na druhé straně pěkně oktávka bílá, zrezlá, ale dobrá, ještě s tím S-kem, ne? To není možný, fakt. To je super, to je super, to je super, tyjo. To S-ko tam, jak to dřív bylo, ne? Že se dávali ty CZ, ještě Švýcaři, Ch a tak dále. Jdeme na to, tady už jarní květiny vystavený, cibulky. Taková zajímavost, ve švédských obchodech s potravinama jsou často takový jakoby před obchody nebo před bufety, jo? Že vlastně taky, jak kdybyste dřív šli do nějakého bufáče a dali si tam prostě jako třeba, já nevím, vodu, kafe a tak dále, takže to tam je, to je taky zajímavý, mají to všude a zase tam jako jsou ty hry, ty koně a tak, oni si sednou, dají si kafe, zahrajou si koně. Sába, toho si všichni pamatujete, ještě tu nějaký jezdí, ale samozřejmě už toho není moc. Ale měl jsem tohle auto, bylo to úžasně rychlý auto, strašně dobře zrychlovalo a bylo hrozně, hrozně pohodlný a strašně držák, to vydrželo všechno. Přesně takovýhleho jsem měl, super skvělý auto. Jaká cena? 18 korun. Takže benzín 40, nafta 40 českých. Jsem tady na místě, mají tu takovou rozhlednu, jo? To je takový na léto, tady lidi staví auta, karavany a samozřejmě, že je tu i benzínka pro kamiony, i teda pro normální auta. Zase bez obsluhy, takhle prostě stoján jenom a nic víc. Přijedete, dáte kartu a tankujete. Kamiony tady mají odstavné parkoviště, takový velký i vlastně s odpočívadlem a se zázemím.
a já můžu tady zaparkovat, protože tu je na 3 hodiny parkoviště a jdeme se potkat s tím pánem, co mi bude ukazovat novou práci další. Hej, Bobby. No. Oden, film kamera, tak jsem somer solí ten. Hej, popelářský auta. Já jsem vám chtěl ukázat ještě tady tu, kde to bylo, tady ta. Tady byly ty ukázky toho, co se tady dá dělat. Můžete navštívit takovou kovárnu třeba, to mám strašně rád, nevím jak vy, ale já strašně rád chodím do takových jako, no, na takový jako prohlídky, kde se něco naučíte, fakt, jako je to skvělý a hlavně pro děti. No a takhle to tu tady u nás vypadá, tady máme, já jsem teď tam, kde je to červený, ten červený punkt a prostě takhle to tu vypadá, že celý pobřeží. No a máme tu taky ostrovy i super, v létě je to tu asi takhle, restaurace různý, které jsou na pobřeží. Tady chodím na obědy někdy, Svartvik z Hergord, to jsou taky oni Hergord, to jsou taky zámečky, Hergord znamená jakoby pánská, jo, pánská, pánské sídlo, taky panství, tak panství, takže z těch Hergordů, z těch panství, Mirka taky pracovala u nás v té vesnici, v panství, v Hergordu, ze kterého udělali hotel. No a takhle to tu třeba vypadá na tom pobřeží, ty staré rybářské vesnice, kde v létě je vždycky nějaký restaurant a lidi tam chodí a jezdí na lodích a chodí se procházet, takže vřele doporučuji Švédsko, je nádherný a baltský pobřeží na, směrem na Balt je opravdu, opravdu krásný. Tady chcete do popelnice taky zavřít? Aby vás tam, abych vás tam hodil? Ne, dělám si srandu. Nechtěl bych tam skončit, ne? Párkrát už se to někomu povedlo, to je hrozný. Takovýhle auta, to je nejtypičtější, máme tady dneska dotaz, dostal jsem dotaz na Instagram, že jaký tady jezdí auta nejtypičtějš, co používají lidi, vlastně co, jestli to je kombík, sedan, malý, velký, tak nejtypičtější auta jsou prostě čtyřkolky a kombíky zvýšený XC90, XC60 zvýšená, anebo prostě Subaru Outback. Subaru Outback je tu prostě strašně populární auto ve všech generacích. Já mám do své práce do lesa ještě tu generaci 2 zpátky a to auto má na je to 300 000 po rozbitých silnicích, v lesních cestách a podvozek a čtyřkolka fungují úplně bez problémů. A co mě fascinuje úplně na tom mým Subaru je, že vlastně je to permanentní čtyřkolka a pořád je to auto tichý i na dálnici ve 140, takže tím tu jezdí lidi. Teď já momentálně jezdím tady tou Suzuki Vitara, to není permanentní čtyřkolka, to má nějaký Haldex a není to takový jako to Subaru, je to lehký to auto, ale prostě je to ekonomický a doveze mě to kam potřebuju a Subaru mám vyloženě do lesa.
tu máme koncert. Dneska tu máme koncert. Mirka má dneska narozeniny, tak jí jdu koupit nějaký dárek a pak jí zvu na oběd a na kávu. Jak jsem se teď právě od pána dozvěděl, tak je den Downův syndrom, takže proto tu je takovýhle, že vlastně ty lidi, co tu hrajou teď ten koncert, tak mají ten Downův syndrom, což prostě neznamená, že by měli být jako mimo společnost, tak mně se to fakt líbí tohle. A fandím tomu strašně moc. Tak jsem vybral. Koupil jsem takový balíček kosmetiky v Rituals. Tak snad bude mít radost, uvidíme, tak jdeme na to. Jdeme na oběd a oslavíme její narozeniny. Ahoj. Čau. Čau. Tak jsme se tu potkali, co? Mm-hmm. Ani jsme nevěděli, kdo kam přijde. No víš, to je osud. Tak jdeme se najíst. Tak jo, až krásno, fakt ta farba ti velmi sluší. O, děkuju. No, sexy hlas dneska, čuješ to? Dobrý. Ty jo, to takhle dělá, jo. Nemůže. Mirka tam má skvělý mobil. Samsung. Tak co, jak se cítíš? Já jsem hovorila, že nech typuju, koliko oslavujem dnes. Tak jsem zvedavá, co napíšete. Jubileum. 40, ne? Já jsem tam dala možnosti od 25 do 40. Fakt jo? 25 do 40. No tak dneska jsem dostala pozvání od manžela na obed. A stihneme i kávu? Stihneme, dáme to nějaký taky zrychlený. No já jako jsem, já jsem strašně hladový, jak jsem byl v lese ráno, tak mi vyhládlo, takže já to s ním rychle. My si objednali něco strašně zaspikantné. Tak uvidím, že ti to prostě dáme. My naposledy jsme pritom plakali, já jsem úplně horela a Honzo celý spotěný byl, no tak jako... Já když jim pikantní, tak se rovnou i potím. Takže no ale ty jsi mal chudnízka na to, takže uvidíme, dáváme si, no. Možná zítra na vecku to bude zajímavý. Joj, prestaň. A pak tu kávu, jo. Takže krásný je narozeninový den. Jsi sice zachraptěná, ne? Ale, no, ale a pracuješ? A pracujem, no. Musím pracovat, jako, lebo chcem mať víkend volný a budeme mať oslavu. Tereska má pyžamovú party s dievčatami. Takže měla taky narozeniny, ne? No to hej. My máme medzi sebou máme len 2 dny. A několik let. Niekoľko rokov, presne. Dnes mám narozeniny. Hlas mi totálne odišiel. To sa mi vždycky stáva, keď proste mám sviatok, neviem prečo, bolo to pred minulý rok a je to aj teraz. Tak, typujte, koľko oslavujem. 25, 28, 33, 35, 40. Tak som zvedavá na vaše komentáre. A buďte so mnou v tento krásny deň. Tak to už sme tu jednou mieli, vypadá to skvěle. Ale... Vidějte, rejže, zelenina, omáčka, ale to je to, u čeho jsme brečeli, jako. Je to ono? Strašně pálivý. Je tam ta paprička nějaká taková ta. Tak se přihlásíme za chvilku, až země budou čurka. Všetky bacily, které v tom hedle mám, určitě pomíznu po tomto. Tak dobrou chuť. Ty krás, to je neskutečný. To pálí a to jsme měli jedno sousto zatím, ne? Já ledva dýchám. To je sranda, že já si začnu potit a ty začneš smrkat. Já už... Já hlavně vím, že tam bylo napísané, že je to mírně pálí. No mezi, jako, že středně pálí. Tyjo, první sousto a už mi hoří pusa.
Ale chuťově je výborný, ne? Jako, musíš si to vždycky v těch cacíkách vždycky vyválet. Já jsem úplně červený. Úplně rty mi hoří. Hoří mě rty. Co ty, jak jsi na tom? Mě už vytěkají do slzy. Slzy ti vytěkají? Nepotíš se slo? Ne. Já teda brutál. Já se potím a... Měli jsme si dát ten gyros. Já tak neznášám pikantné, tak neznášám to. A já jsem tě chtěl potěšit na ty narozeniny prostě. Tak jsem tě potěšil. No, že tu máš na. Podívejte, tady... Omáčku jsme nechali v podstatě. Jako dobre. Chuťově je dobrý, ne? Ale já končím už nedám to celé. Joj, tak nás to aspoň ty bacily teda... Jako já už taky cítím, že už začínám být zasoplený, tě. Ty jdeš do toho ještě, jo? Len rýžu. Len rýžu? Už se blíží Velká noc. Zdeš, jaké krásné zajačíky, vajíčka. Nádherné. A ta váza. Wow. Krásné. Toto je taká klasická výzdoba švédska. Oni mají také pierka tu. Si to dají na konáriky, na to si naviažu nějaké vajíčka. Zdeš, jaká směšná sliepka v kohuda, čo to je? No, takže tu je vlastně... To je ta predajňa kvetov a my si ideme do nášho fika a bistro a ideme si dať kávičku. No. Si je koláčik dneska, keďže mám narodky. Koukejte, oslavenkyně je spokojená, protože si dala kávičku. Česky zase, jo, kávičku. Jak byste to řekl? Dobré, já jsem si dala kávu, on si dal kávičku. Kávičku. No a potom super, ale super, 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 super pálivý mídle. Nám ta kávička bodla, ne? Ano, a už mala jsem být jinak v robotě, ale já mám flexibilní pracovnou dobu asi. Takže budem trošku meškať. Ale... Chtěla jsi si prostě užít se svým manželem. Ale prostě ano, mám narozeniny, tak jako čo už, keď prostě prídem o 15 minut neskôr, no, tak nezaplatia mi 15 minut, no, svet sa nezborí, že? Já nevím, no 15 minut je dost, tak aby jsme... Já nevím, to je, koľko to vychádza. Aby jsme měli na rohlíky potom. 40 korun. A komu teď píšeš? Píšem odepisuješ... Teraz. Ne, takhle, Mirka odepisuje, dostala asi 150 gratulací. No, 170. Až? A odpisujem samozrejme. Ja mám veľmi rada, keď mne ľudia odpíšu, ktorým gratulujem, tak ja taktiež odpisujem. Je to veľmi milé. A mne to spravilo krajší deň, že si na mňa spomenuli, aj keď možno Facebook im to pripomenul, ale tak či tak museli si dať námahu to otvoriť, rozkliknúť, napísať, odoslať a pre mňa to veľmi veľa znamená. A mala som aj veľa telefonátov od rána. Tak pekne, ona prostě, ty držíš tu laťku vysoko. Teď. No víš, kto mi napísal jak prvý? Ja. Mi napísal normálny chlapec, ktorého som spoznala vo Vysokých Tátrach. Sme sa stretli na ceste hore, jak som robila na takom horskom hoteli úplne hore v Tatrách. Tam som robila recepčnú rok a pol počas školy. A oni tam ti dovážali skla, mám pocit, výmena okien. A on ti tam chodil s tým autom hore, vieš? A tam sme sa stretli. On teda žije vo Francúzsku, ja žijem vo Švédsku a napísal mi hneď, je prvý ráno, Mirka, všetko najlepšie, krásny narodeninový deň. Tak to tak poteší, že to je 10, 13 rokov dozadu, 14, 15. No. Ale takhle, že neviem, teď som stratil řeč. Žiarli. Že ti to poteší, to je rád, to jsem rád. Ale jo, takhle, chci se vrátit k tomu, že ty držíš tu laťku jako vysoko tý komunikace naší. Že vlastně naši diváci, zase zdravíme Instagram, TikTok, Messenger,
dejte odběr, dejte like, dejte komentář. Já už to mám takhle krásně nahraný, natočený, nastudovaný. Ty naši diváci prostě mi píšou, že já jsem takový jako, že prostě, jak včera, zdravíme Jendu, jo, a taky prostě spontánní. A ty jsi taková, je to tak hezky řekneš to, že děkuješ, že vlastně tě to strašně potěší, že ti lidi napíšou na ty narozeniny. Jako držíš tu naší laťku vysoko. Neříkáš ty zdrobněliny, ty kávička, sluníčko, pokojíček, ale jsi taková na úrovni. Já jsem na úrovni stále. No tak na obláčiku lítá se mnou. Se mnou lítáš. Ne, já si nelítám právě na obláčiku. Já prostě jsem taká milá, prirodzeně. Si tak povím, čo má, vieš, čo mi, jakože to srdce, alebo aj, jak to bylo, že jsem se zaplietla. Mozok, srdce. No, tak celkovo, ako, no, je to prostě tvoje povaha. Tak, no. Tak to vypustím. Takže já jsem rád, že někdo v té naší dvojce a posléze čtyřce rodiny drží tu laťku nahoře a za to jsem moc rád. A ty se hezky usmíváš teď na to jiné zprávě. No jasně, wow. Tak potěší to člověka úplně. Sankyong Tivoli XLV, nebo jak se to jmenuje, takový to velký, jsem slyšel jenom samý pozitivní věci a prej je to strašně dobrý auto, výkon cena, že vlastně nestojí zase nějak hodně. Já jsem koukal, že ojetý stojí třeba kolem na český 250 tisíc až 300 a máte v tom čtyřkolku a teď koukám, si to porovnejte si to s tou Octavií, jo. Jako velikostně, nemyslím kvalitativně, tohle samozřejmě je starší Octavie, ale je to taky čtyřkolka. A teď si to porovnejte, já takhle couvnu, jak velikostně je prostě to auto jinde úplně, jo. A tady ve Švédsku docela o něm říkají, že to je super auto. A já o něm přemýšlím jako o pracovním autě, protože sice ta světlá výška není nic moc, ale je to čtyřkolka a obrovský prostor vzadu, jo. Takže i interiér vůbec není špatný. Já to zkusím rychle natočit, ten interiér, ale prostě to auto je skvělý, podle mě. No, asi nic nevidíte, ale parádní auto. Takže takovej tajný tip, prej jsou to strašný držáky, dobrý motory, a jako velikost mě strašně překvapuje toho auta. XLV, Sankyong Tivoli XLV. No a pak tu za mnou je jiný brouček. Takzvaný Porsche Panamera. A koukám, že to je ta elektrická verze tohle, takže taky bomba jako. No pán mě snad nepřejede, tak jdu ke svýmu autu. A jedeme dál, jdu se podívat právě na nějaký auta teď. Ještě jsem vám chtěl natočit taková jedna zajímavá věc, tady koukejte. Na parkovišti, teď zrovna před IKEA, před tím nákupním centrem, Bírsta se to jmenuje, tak tu stojí takhle každý podzim a jaro, tady udělají dva kontajnery, postaví jeden na jednu stranu, jeden na druhou, dají tam zastřešení a pak mají třetí kontajner, kde mají kancelář a nějaký zásoby pneumatik. A v podstatě mění na parkovišti pneumatiky, jenom vždycky to mají na podzim pronajatý 4 týdny a na jar 4 týdny. Takže třeba nějaký nápad pro někoho v Čechách, že by mohl takhle podnikat. Teď tu ještě nikdo není, ale bývají tu obrovský fronty. Jako neskutečný, kolik lidí to využívá, tak se podívejte. Zajímavá věc prostě a dobrý nápad.
A lidi to opravdu jako v hojný míře využívají, že vlastně nejedou do žádného servisu, ale jedou tady, zaparkujou nebo čekají ve frontě a oni je na počkání přezujou. Většinou jsou tam Litevci zaměstnaný teda, jak to ví, jo. Ale jedou 12-hodinové směny, myslím si, že si jako vydělají za ten turnus těch 4 týdnů jako asi tak peníze, jako co v Litvě za celý rok. Tady zastoupení Škodovky a Volkswagenu. Škodovka má celý vlastně jednu budovu tady. O Škodovky jsou tu dost populární, jedu se tam teď podívat na nějaký ojetý auta, ale tady jako nemají jenom Škodovky ojetý, ale i vlastně jiný značky ojetý. Převážně koncernový, ale minule třeba jsem tu našel krásného Mercedesa E200 nebo to dvojitý V200, takže jo, jako rád sem chodím se dívat. Karok Style 1.5, 150 koní, 2023, 27 800 km, 309 000, to je v dnešním kurzu 650 000 českých korun. Jako tím, že švédská koruna šla dolů, tak si myslím, že ceny tady jsou jakoby asi o trošku nižší než v Čechách. Jo. Tady máte Seat Tarako, 2 litr, 200 koní, DSG, čtyřkolka, 32 600 na ETO, 22 800, ne, 400 švédských, to je milion čes, ne, 880, 880. To je takový to, Tarako je větší než Kodiak, ne? Říkají teda. Hey, Volkswagen ID4, myslím, že to je, jo. A moje Suzuki. No, tady ho mají za kolik? 1.4 Allgrip, to mám taky. 4x, já mám dokonce míne, to já mám 40 tisíc, ale já měl 2017, mám 18. A kupoval jsem ho minulý rok za 165 tisíc švédských, to znamená za 370 českých. Tohle stojí skoro půl milion. To Suzuki jako není hezký vevnitř. Mně se absolutně jako nelíbí vevnitř, ale je to praktický auto. T-Roc není špatný, jako akorát teda prostě málo kdy je ve čtyřkolce, že jo? Nebo asi vůbec není ve čtyřkolce, ale samozřejmě ten Volkswagen má jako, to se nedá s tím Suzuki srovnat vevnitř, to je úplně jiná kvalita, lepší, akorát teda, že japonský auta mě nikde nenechali a jsou strašně tichý a pohodlný. Jo, jako kvalitativně vnitřek to prostě je úplně nikde jinde než to Suzuki, za mě teda. Krásný, jo, tady prostě ta přístrojová deska, ten infotainment, prostě podle mě paráda. Takže za mě to, já teda mám v tom Suzuki, i když velikostně jsou to podle porovnávače stejný auta, akorát to moje je vyšší jak nad hlavou, tak vlastně jakoby i vejš sedí to auto, je vyšší, tak ale prostě co se týká jako karoserie, dílky a tak jsou podobný, já mám víc místa vzadu, teda prostě trošku, není to, ta Vitara je malý autičko, že jo, ale tohle fakt se mi to líbí, ten T-Roc.
Akorát já potřebuju auta ve čtyřkolce, prostě já nemůžu mít auto bez čtyřkolky. No, zavřeme, ne? A jedeme. Vytáhneme 200 táců. Stejnak si vemte, jaký to je, že je to nespravedlivý prostě. Když vemete, že tady třeba průměrný plat je kolem 40 tisíc švédských korun v hrubým, 30 tisíc v čistým, a auto dobrý, takovýhle, co má na je to 40 tisíc, ani ne, tohle mělo snad 20 tisíc kilometrů, tak vy si ho koupíte za 200 tisíc děleno 30 tisícema, kolik to je? To je 7 platů, za 7 platů. Je to prostě strašně nespravedlivý. I ten benzín, že jo, v podstatě kupujete vy za nějaký podíl na výplatě. A tady prostě dva lidi mají 60 tisíc čistýho, cca, a za litr benzínu dávají 18 korun. To je, jak kdybyste se v Čechách vrátili o 20 let zpátky třeba, že jo. Takže, jo, ale není, nemyslete si, že prostě 30 tisíc čistýho, jo, to je... Jo, teď je ten kurz 2,25, takže řekněme 30 tisíc je prostě nějakých 67-68 čistýho, jo? Tak, ale to nejsou žádný obrovský peníze, to má v Čechách spousta lidí, že jo, 68 tisíc korun čistýho. A v Praze, co já mám kamarády, tak ty mi tvrdí, říkají, že prostě se vydělává kolem 100 tisíc, a že za 70 nebo 60 tisíc by nešli do práce, tak buď to nejsou dobrý kámoši, nebo mi kecej, já nevím. Sedím teď v tom Cupra, v té elektrické Cupře, která je od ID3 Volkswagen, a tu mají teď hodně jakoby v kampaních různých. No a tady mají v plný palbě. Koukám teď, že mám i dost místa vzadu, že prostě jsem si sám za sebe jako set. Tady mám ještě nějakých 6 cm. Nad hlavou taky dost místa. Docela dobrý auto. A mají to za nějakých 800 tisíc teď českých korun, což je teda raketa. Ale co jsem se tak nějak dočet, tak je to jedno z nejlevnějších elektrických aut. A podle mě ten vnitřek je krásný. Vypadá to bombově za mě a sedačky taky perfektní. Takže jako dost se mi to líbí, to auto. Švédský slunce, to tu miluju prostě. My tu máme, u nás, kde bydlíme, máme 2000 hodin slunce každý rok. To je neskutečný prostě. A konečně si jedu vyměnit ten můj stěrač, slavnej, přes který nic nevidím. A ukážu vám, jaký tady existují v každém městě. A to už je tu 20 let, si to představte, 30 let. 20 let o tom vím já, 30 let to tu je, že tu jsou supermarkety jenom na věci pro auta, obrovský prostě, jak u nás je Obi, tak tady jsou prostě supermarkety, které jsou jenom na auta a jmenuje se to Bíl téma, to znamená téma auta, Bíl je auto a téma je téma, takže Bíl téma a to je jako téma auto. A najdete tam prostě všechno. Na motorky, na lodě, na kola, na auta, náhradní díly, prostě věci do karavanu, na karavany. No, všechno. A Švédové prostě to jsou takový jak Američani. Oni milujou to kutilství a furt si něco vylepšovat a sami si opravujou auta. Ne ty moderní samozřejmě, ale takový Volvo V70 do roku 2010. To si tu každý Švéd umí opravit sám, prostě na zahradě se synem, jo, nebo s dcerou. Hrozně i holky prostě v tom frčí tady. A
pracují jako řidičky, já nevím, autobusu, vlaku, čehokoliv. Takže, tak teď paní nevím, co teda dělá, ale parkuje asi. No, takže každopádně takovýhle obchoďáky, já nevím, jestli už to vzniklo v Čechách, supermarkety takovýhle, ale tady jsou supermarkety prostě opravdu jenom na auta, jako s věcma. Pak jsou tu supermarkety úplně neuvěřitelný z drogerií, které jsou prostě, když si vezmete klasický DM-ko, tak 10x takový. A mě to hrozně baví tam nakupovat. A samozřejmě je tam bufáč a každý tenhle obchodák se snaží nalákat co nejvíc lidí a Švédové milují párky v rohlíku a kafe, tak se každý tenhle obchodák předhání vlastně za jakou nejlevnější cenu vám ten párek v rohlíku s tím kafem nabídnou. Tak tady bývají vlastně akce, že párek v rohlíku za 5 korun a kafe za 5 korun. A říkají tomu fair butiken, to znamená vlastně před obchůdek, jako prostě nějaký fair je před a butiken je butik. A v tom fair butiken je vždycky tohle, jo. Takže musíte si koupit něco sladkého, to znamená takový ty šneky z kořicový. Musíte si umět koupit různý párky v rohlíku, základní párek v rohlíku, jenom ohřetej, oni tomu říkají warm korv, to je teplej párek. To musí stát 5 korun a potom musíte si koupit kafe na litry. Takže tady za mnou to vidíte. Bíl téma. Je to modrobílý vod jak živa. A tamhle máte i jakoby, kde to najdete. Můžete se podívat, kdo se zajímá. Mají tisíce, tisíce produktů zajímavých. Bíl téma.
5 korun kafe, 5 korun párek. Tak pozor, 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 proběhne zkouška. A kdo sleduje videa, ví čeho. Nastartujeme stroj času. A stírá krásně. Jinak pro ty, co vidí už dávno tady rozbitý sklo, obrovskou díru ve skle, tak věřte tomu, že tady rozbitý sklo neznamená nic, že by auto neprošlo technickou nebo že by vám policajti dali pokutu. Řeší se to tu na technický tak, že ten technik si tady dá A4 a pokud se mu tady vejde A4 papír, která není nijak, že tam nejsou ďupky, rozbitý, od kamenů, prasklina, tak vy můžete na zbytku okna mít praskliny, můžete tam mít prostě ďupky od kamenů, ale on si tady dá A4 před sebe a pokud má volnou A4, auto projde technickou, nedostáváte pokutu. Prostě je to trošku jinak. Já už jsem říkal v jednom videu a komentáři, že tady třeba lidi si zalepujou blinkry izolepou, nebo jim chybí kus něčeho na autě a dokud auto funguje technicky, tak technická projde. Zajímavost je taky, já vás na tu technickou někdy vemu, zajímavost je, že se tu chodí na technickou každý rok. Mám radost, mám radost, mám radost, mám umytý okno a funguje mi to. Vyměnil jsem si to sám, stálo mě to 250 českých korun. Jsem skriblík, co? Já vím. Proto mě má Mirka ráda, jo? Ona prostě má ráda, když člověk umí si poradit sám. Ona úplně vždycky, když já si vyměním pneumatiky sám na autě, nebo si prostě opravím, vyměním si olej na autě, vyměním si brzdový destičky, tak ona říká, wow, Honzi, to je bomba, to mám ráda, že prostě si takový praktický. A naopak, když někdy jako si dopřeju, utratím, tak pak se mě ptá, jestli prostě to bylo nutné utrácet za něco peníze. Takže já jsem spokojený, krásně jsem to vyměnil, ukázal jsem vám Biltema, to znamená téma auto. A jak říkám, našel jsem si tam Torkar Blad, se to jmenuje, to znamená stěrač, stírací list podle čísla, tady se díly hledají podle ne vinka nebo karoserie, ale podle registrační značky, to znamená vaší registrační značky na autě. Ta registrační značka tu je na pořád na tom autě, nikdy se nemění, ani nikdo nesundává, ani když to auto odstavíte přes aplikaci, tak v ten okamžik je auto odstavený, druhý den ho zase můžete postavit jako do provozu, to znamená přihlásit. Všechno je to nakoplované na bankovní identitu. Veškeré pojištění, co na tom autě máte, v ten okamžik, kdy ho odstavíte, se dávají do takzvaného odpočívacího režimu a vy nic neplatíte. Ani silniční daň, ani pojištění. Když to druhý den dáte zpátky, to auto, postavíte ho na značky takzvaně, ale ono furt stojí vlastně na těch značkách, tak ho přes tu aplikaci odmáčknete a zase se všechno automaticky z té pojišťovny a z daňového úřadu silniční daň. Běží to automaticky z autožíra, nikdo se o nic nestará. Tak takhle to funguje a ta značka je na tom autě celoživotně, i když prostě vyměníte majitele, tak mu zůstává stejná značka a je zajímavý, že už v autosalonu ty auta mají značky a mají je od té doby, co se přivezou do Švédska. Takže většinou první majitel na techničáku už je ten autosalon a rozlišujou tady Švédové na techničáku a na registraci vozidel, kolik majitelů bylo jako firem a kolik privátů. Takže vy někdy můžete kouknout, že 8 majitelů, ale můžete se podívat, že vlastně první majitel byl ten, co ho začal prodávat.
může to být i někdy dovozce, druhý majitel je ten, co to prodává, protože to auto už stojí na značkách dávno, a třetí majitel třeba je ten novej, jakoby privátní, to tam je napsaný, pak je zase firma, co to vykoupí, pak je firma, která to třeba prodává, a zase jeden člověk, který je privátní, takže vy můžete mít 6 majitelů a jste druhý majitel v podstatě. To se tu rozlišuje a mně to přijde jako dobrá věc, že vlastně to stojí na těch samých značkách od dnu A do dnu do konce vlastně. A zajímavost, i co jsme se koukali, nebo jsem vám už ukazoval jiný video, zajímavost, že já, když třeba ztratím jednu značku, nebo se mi zničí, nikam ji nenosím, nedávám, kliknu na aplikaci a do 2 dnů mám novou značku, můžu si vybrat, jestli chci 2 značky, 1, a za tuhle službu s tou značkou jednou máte nějaký limit, za to neplatíte, přijde vám to do poštovní schránky. Neuvěřitelné. Tak, včera měl můj kamarád Honza, kterýho jste viděli na mým videu, jak mu pomáhám opravovat pneumatiku, nebo teda vyměnit, když píchnul. Včera měl narozeniny, tak jsem mu zavolal, zpíval jsem mu do telefonu, tak měl radost a zpíval jsem mu švédsky. Vzal to a já, du moroleva, a musel si chudák vyslechnout celou tu písničku švédskou a zaspíval jsem mu to od začátku až do konce. Tak jsme doma a začíná rozbalování. Dostala velkolepá oslava. Tak začneme tím malým zajačíkom. Ano? Od koho to je? Od Teresky, ne? Je, Toblerone. To máš ráda, ne? No to mám strašně ráda. To je vlastně peněžky, to si vážím. Tak, dostala jsem náušnice. Ukaž, přilož si, jak to bude vypadat. Oj, to je jak Rio de Janeiro karneval. No. A jsi nejlepší kartičku. Jsi nejlepší a... S kočičkou, s mačičkou. No a teď moji diváci, že jo? Počkej. Moji diváci kanálu Blbec ve Švédsku už ví, protože jsem jim říkal, že jdu něco koupit mojí milovaný manželce a že to bylo Rituals. Myslím, že jsem to říkal. Tak můžeš. Takže máme větší balíček. No takovou sadu jsem ti koupil, protože je ti těch 28 let. Ano, ano, 28. Tak. Je. To jenom jako... Škoda. 28. Ty, ale to drží, Terry. A ty víš, kolik je mamce přesně? No, 35. 35. No. Tak my nejsme na nějaký... Jsi na nějaký drahý darček. Já jsem v životě nedostala rituál z jediný od Ježíška. No. Takže jako jsi spokojená, ale ještě pak si říkala, že chceš kabelku nějakou, tak tu já taky ti slibuju. No to čo? Je to? Ojojoj, no to je, to právě nemá jít otevřít. Tak, který a ovoně, jak to bude krásně ovoně. Už cítím tu. Jo? Máš tam i ten... Wow, ovoně. Dej čuchnout divákům, dej čuchnout. Čuchníte si, jaká krásná sladká sta ovoně. Wow, tady, ale tak to nám bude krásně horět. Tak a tu máme... Svíčka, ano. Balzám, sprchovej gel, krém, krásná, aby byla krásná. Krásná, pěkná, si vyberal, ti poradili paní je v obchodě. Ne, to sám? Já sám. To já přesně k tobě pasuje, ne? Krásná. No, tak vidíte, já mám skromnou manželku, výborně. To je Pavlo od Ježíška, přesně. Tuhle bílou? Mm-hmm. Tak vidíš. Tak budete stejně mít, budete stejně voňavý. Ty ale fakt, jako. Krásná je fakt. Ty ale, víte, co? A tady je i nápis. One beautiful fragrance can create many beautiful memories. To je krém. To je krém? No, ono by všechno stejně mělo vonět. No, je to jedna série. A tohle je teda... Aby jsi měla hladku pokožku. To je potřeba, přece ten věk už... No, to už... Je potřeba být hladký.